Dobrý den, milí diváci, vítejte u dnešního youtuberského tagu a naším hostem je kanál Ondrovo rybářství. Dobrý den. Den. Takže mohli bychom se rovnou přesunout k první otázce, co by na to? Samozřejmě. Dobře, takže první otázka zní, proč jste začal natáčet na YouTube? Protože mě to baví, jak si ten boj dobrý. Dobře, a měla nějaká osoba zásadní roli na to, že jste začal natáčet na YouTube? Ano, samozřejmě můj kamarád. A jak se jmenuje? Bobbyho Show. Dobře. A tak další otázka. Máte nějaký vzor ve tvorbě na YouTube? Co? No samozřejmě Gogo nebo můj kamarád. Dobře. A jaký obsah si pro fanoušky připravujete? Rybářství a prostě královiny. Vyjde v nejbližší době na vašem kanálu nějaké další video? Samozřejmě budu se snažit. Dobře. A můžete nám o něm říct už něco víc, nebo ještě nemáte nic naplánováno? Zatím nic, plánuje se to. Dobře. A jaké máte koníčky? Kromě natáčení na YouTube samozřejmě. Rybaření, holku, štyrkolka. Dobře, ideální kombinace. Pijete? Samozřejmě. Jaký žánr muziky posloucháte? Můj žánr muziky je samozřejmě Voda Gang, zdar kluci. Kabát, byl jsem tady na jejich koncertě v Praze, vypích, paráda, super, ale nejvíc, co se mi líbí, tak jsou taky Rybičky 48, Kapitán Morgan v sobotu zahře. Dobře, velice dobrý výběr muziky. A máte ještě něco, co byste chtěl říct svým fanouškům? Určitě mě tu v tom podporit, to budu se snažit, abych vám zabavil. Dobře, tak to by bylo pro dnešek všechno. Můžeme se rozloučit, naschanou. Zdar!